Tak vyjde to teďka, nebo to nevyjde. Ale mám tady nějaký zajímavý číslo u peněz. 77772. No to já to se radši nebudu dívat, to se furt zvyšuje. Ne, toho nemám rád. To taky nemám rád. Značí mi to ničení man. Dobrý start, co se týká man. Tak to jo. A mimochodem, asi dvakrát za celou dobu se mi stalo, že jsem měl plnou ruku man do startu. A to není taky moc dobrý, protože pak máte sice many, ale nemáte karty a nemáte s čím hrát. Ale teď se to hodí, navíc mám karty. Si enchantnu štít, což mi nevadí. Ať si tam dělá obranu, jakou chce. To mi nevadí. Ale ať radši počká, až se rozjedu. Takže man už mám dost. Teď bych potřeboval tak štíty. A on zatím nějak... A je. On to musí zkazit. Takový hezký start a tímhle to musí zkazit, aby mi ničil. A nebude mi to ničit. Many mi ničit nebude. Tak. Takže s manama by neměl být problém. S těma mi už neudělá nikdo nic. Teď mi bude ničit akorát štíty. Takže musím ničit tu zbraň. Prostě. To se nedá nic dělat. Takže nejlepší by bylo ukradení. A použít proti němu. No, ale příšery nevykládá. Co to má za taktiku? Radši ať nevykládá. Já jsem spokojený. Sice do mě kouše za 5. Ale štít. Ten si můžu dát. Ten mi taky neukradne. Ten je automaticky enchantnutý. No. A už to začíná. Už to začíná. Já to věděl. Jak jsem viděl tady tu značku, tuhle tu manu, tak jsem věděl, že půjde mimo štít. A hele. Mně to přišlo taky a je mi to na prd, protože jako minulé, předminulé nebo předpředminulé nebo kdy to bylo, jakmile to vyložím, tak on mi to zničí. Tenhle štít je mi teďka na nic, když tohle jde mimo. Takže já se jenom takhle hýlnu za 20 a budu čekat na spásnou kartu. Což je ničení nebo kradení tohohle. Následně bych potřeboval něčím se zbavit tohohle, nebo mu to aspoň vymazat. Tak nic, tak jdeme dál. No jo, jasně, dej mu to taky. Takže už mi bere za 22 ještě zbraň. Dejte mi manu, já jich mám málo. Tak teď už to zase nevypadá dobře. Tak pomalu se rozjížděla. Když vytáhne tohleto, tak co jako? Co proti tomu? Jakmile nemůžu vykládat moje štíty, tak to je konec. To je konec, no tak to je konec. Heal, heal, heal. No, a nazdar. Protože cokoliv vyložím, to mi může zničit, jo. Vyložím tohle. No, to už nezabráním, když... To je jako kdybych neměl žádný štít. No. Ahu. 11 kol.